Vítek právě dropnul novou investici. Koupil jsem nový byt za 6 milionů korun. Ale záleží, kde to bude. Jako ono je to fakt depresivní říct, ale na dnešní poměry, tak třeba byt za 6 milionů v Praze, už jako si ani nemůžeš s takovým budgetem dopřát takovej luxus. Ale kdekoliv jinde mimo Česko si myslím, teda mimo Česko, mimo Prahu si myslím, že za 6 milionů máš pořád jako dost příjemné žití. Je to kolem 3/4 roku zpátky, co jsem si koupil svůj vlastní byt a v dnešním videu tak se ukážem a dokonce i zrekonstruujem a všechno uvidíte v tomhle videu. Celý tohle tak trvalo na... Mě zajímalo, jestli Vítek fakt bude mít nějaký jako investiční byt, anebo jestli se tam bude stěhovat. To začít fakt jako 3/4 roku. Takže doufám, že se vám to bude líbit. Po dokoukání videa mi napište, co si o celém bytě myslíte. A pojďme se vrhnout do března tohoto z toho roku a ukázat si, v jakém stavu jsem tenhle byt přebral. Spoiler alert, stojí to fakt za to. Vítejte, nejoriginálnější intro, pojďte dál. Yes, zaklepal na dveře, očkrtnu to, video je hotový, dávám like. Tenhle byt tak jsme akorát převzali pár dní zpátky a ještě se tady nic nedělali, tak to chci zaznamenat, natočit pro vás, ale hlavně pro mě, jak to tady vypadalo, když jsme to převzali, tak se pojďte podívat. Vítejte v chodbě, tohle je chodba, má tady takovýhle černý jako kachličky, jo, něco takového, je tady takováhle lampa, no, jinak chtěl bych říct, že paní, naštěstí to není Češka, takže mi nerozumí, od který jsem to koupil, tak tady podle mě 5 let neuklízal, minimálně 5 let. A jde to vidět, to si všechno ukážem. To bude reakce někoho, kdo bude přebírat byt po mně potom, až se jednou budu stěhovat. Tak jsme si vzali naše vybavení. Ty vole, kde se na těch políčkách uklízel právě? Protože dneska tak tady jdeme uklízet a bude to třeba. Podle mě tady strávíme úklidem minimálně třeba 3 dny. Jako bez srandy. Pojďte se s tím podívat. Hele, tohle jsem byt, tak je 3KK, má nějakých 80 metrů čtverečních. Dobré, za 6 míčů, ty vole. Tady je taky taková první místnost, kde je extrémní bordel, že fakt v životě jsem neviděl tak velký bordel. A je tady sušička, pračka, vlastně prodal mi to i s vybavením. Uvidíme, jestli to vybavení budeme nechávat nebo ne. Něco vyměním, něco asi nechám, ale koukej na to, kámo. Tady si měš oblečení a reálně čumte na ten prach všechno. Tohle se prach, koukejte. Na to. A to mi musíme uklízet dneska. A to je i na těch dveřích, prostě čum na to. Kámo, jak někdo tady mohl žít a tady normálně jako žila do posledního dne, než mi to předala. Tady jo, koukej ještě kam, tak tady v životě nikdo neuklízel. Ze strany tam v životě Co je tohle za mimozemský život? Ty vole, okej, tak takhle špatně na tom nejsem ani já, čet, my jsme to našli, tady žil Asmongol. Jinak uvízat, to je strašný. Jinak tenhle byt má i balkon, kdo vás se zajímalo, ten je hezka tady. No, tady už máte takový náznak, co tam je. No, asi tak, vole, jo, je celý pro holubu. Zase, Okej, dobře, takže tohle bude investiční byt, chápu. Pani říkala, že v životě na balkonu nebyla, jde to vidět. Tenhle ten barák vlastně, kde je ten byt, tak je nějak celá 100 let starý, takže jasně je starší. Bude to chtít jako lehkou rekonstrukci tady, tak je první místnost, tady může být třeba nějaká kancelář nebo něco takového. Jinak tenhle byt zásadně plánuju pronajímat, tady jsem musel udělat okna. To je hrozný, koupím na to, kámo. Vole, co jsem to koupil. No, není to jako novou stavba, jo, prostě. Tohle co bude taky pryč, to je hrozný. Tady mi nechala nějaký šuplíky, jo. No, asi tak. Jinak to je tady skříň, no, světla, výborně. Světla fungujou? Světla fungujou. No, když jdeme dál, tak tady, tak hnedka, tak je koupelna, kterou bych chtěl nejlíp celou zrekonstruovat. Protože je už taková starší, už si něco zažila, takhle nějak vypadá. Je tady jak sprch. Ale dá se, nejde tak hrozný. Tak vlastně vana, která je poměrně velká a zabírá až moc prostoru, jo, protože záchod je až tady vlastně za rohem, takže to tady takový vana? Je jako zajímavě vyřešený. Chtěl bych to nejlíp si předělat, uvidíme, jestli na to budeme mít dostatek času a po případě to i ukázat tady v tomhle videu. Prosím, už má něco zažitýho tak úplně, no, je to taková... Ježiši, no. Ty vole, tak to je extrém. Jak ale v takových podmínkách můžeš žít, to je šílený. Ne, no, já mám to štěstí v tom, že já vždycky jsem tam třeba mé mámě nabídnu brigádu, že vždycky, když jako se mi hodně nechce uklízet nebo chci dělat takový větší úklid, tak jí zavolám, že ejo, mami, mám tady pracovní příležitost a potom se vrátím do kompletně novýho bytu, takže samozřejmě mám to jako tady v tomhle lepší, ale i tak prostě jako nechat tady tohle zajít až tak daleko, to je šílený. Další místnost, tak je hnedka tady naproti, nebo místnost, taková jako komora spíš, nebo bych to nazval, jo. Nevím, proč to vymalovali zeleně, ale je fajn a tady máte green screen, ty vole, to je pro youtubery. Takže vlastně poměrně velký prostor, kde můžete jako odkládat další věci. Reálně tam by se vešel jeden Harry Potter, tam je fakt spoustu místa. To tady je zelený, to taky půjde pryč, samozřejmě bude to celý vymalovaný, uklizený, jo. Takhle jsme to převzali až ode dneška. Ale jinak ten byt je jako dost prostorný, mi přijde. Na tom začínáme nějak pracovat. Tady taky obývák s kuchyní. Ty vlastně trošku jak reální makléř. Kuchyně poměrně fajn, jenom teda chce trošku hodně lásky zase. Jediný co, tak tady jsou jenom jako 2 plotýnky, takže to budu dávat pryč a budem tady dávat takhle jako, aby to plícovalo na 4 takovýhle indukce. No a jinak jako tady trouba, jediný co, tak tady chybí myčka, tak to možná sem ještě dáme, uvidíme.
Ty vole, život bez myčky se nedokážu představit. Jo, teďka už možná jo, já od té doby, co trávím většinu času tady ve studiu, tak jsem se naučil, že já jsem si naschvál, jsem vzal jenom jeden talířek a jeden příbor, protože mě bylo jasný, že kdybych si toho vzal víc, tak se mi to takhle naskládá a nikdy se mi to nebude chtít umývat. Takhle, kdykoliv, když se chci najíst, tak si to prostě musím po sobě umít, nemám jinak na výběr. To je jako zbytek, který je tak jako v takový fázi, jaký je, jo. To by se být stůl, prosím, pěkně, jo. Jsem zjistil, že když jsem se o něj opřel, tak mi na něj vám spadnul, protože ho nikdo nikdy jako nenašrouboval, jo. Ten stůl tady je prostě takhle celou dobu, takže já ho budu muset ještě namontovat, ale jinak je docela fajn, tohle je docela reálně nové, když si mám židlema. Takže YouTubeři pracují rukama. Představa pracujícího YouTube. Ty vole, červeně celou dobu edžujete na to, kdy tenhle týpek na mě udělá reakci. Někdo mi psal, Big E, už jako v neděli bude, a to bylo ještě minulou neděli a nic nevyšlo. Ačka říkají, no přes týden na tebe prodělá reakce, tak já už nevím, já to prostě, já pomalu vzdávám, jako, kde reakce? YouTube na to je zcela absurdní. Tady je gauč, ten je poměrně fajn. Už je vlastně novej týden, já se podívám, jestli to nedropnul. GG, nic nevyšlo. Skládací, takže další výška dvě místa na vyspání a je poměrně i pěkně zachovali. Tady tak jsou starý okna, který reálně koukejte na to, na ten bordel. Tady nikdo v životě neuklízel okna, to je fakt strašný, tady za rohem. Fuj, no dobrý. Dneska umřu, fakt. No a pak je tady ještě jedna třetí místnost a to je vlastně ložnice, o vlastně dvě, pozor, dvě. To je ložnice, to je docela jako, zase hele, chce to vymalovat tamhle, absolutně nevím, co se jako jí stalo, ale tam podle mě začalo hořet, nebo já nevím. Tady je taky jako stůl, je takový jako že... Ten půjde pryč. Mě zajímalo, kde to je ten byt, v jakém městě? Jako je to chce vymalovat, tohle to chce strhnout, to je hrozný, jako upřímně, to si bude. Ale co je dobrý na téhle ložnici, tak je to, že máte ještě takovouhle místnost, kde máte vlastně jako šatnu, nebo můžete z toho mít cokoliv, třeba sklad, šatnu, jak nechcete, a je to fakt obrovský tady, takže tady Kojek, to ale hodně fajn. Má hodně oblečení, geniální, to se mi na tomhle fakt líbí. Šatník by se hodil definitivně. Takže my to teďka budeme uklízet, dáme to nějak dokupy, aspoň se tady dá dechat, protože reálně, když tady nemáte otevřený okna, tak cítíte ten prach, nechápu, jak tady někdo mohl bydlet reálně. Jdem se já do práce. Tak aspoň takhle vidíte, jak jsem to převzal a uvidíme, jak to bude vypadat na konci videa. Následující tři dny tak jsme pouze uklízeli. No a konečně, když jsme měli uklid za sebou, tak jsme mohli začít řešit novou koupelnu společně s koupelnovým studiem Tile Studio Zíčí. A ještě k tomu vymalovat celý byt. Pane bože, jež mi likviduj to všechno. To ani nejde. Což jak je starý připleklý prach, tak 20 let. Pane bože. No, jak v tom někdo mohl žít prostě, každý den? Jinak vybrali jsme celou drogerii. V té drogerii už nic víc není. Dokonce tak tady máme ještě naše overally. V Hradci to je? Tak to nevím, jaká je bytová situace v Hradci, ale jako za 6 milionů to asi není úplně špatný. O, jako ten stav, ve kterým to přebral, tak je, ale musíš vidět tu vizi. Tu vizi. Pasujeme například na experimenty, teď se budou hodit znova. Děcka. Chtěl jsem říct, děcka, uklízejte si pokojíčky, uklízejte si doma, protože v takovém bordelu rozhodně žít nechcete. To je fakt jako v životě jsem neviděl větší bordel. Takový rychlý info asi po týdnu, na bytě se stále maká, akorát jsem se vrátil ze schůzky ohledně nový koupelny, akorát jsem jim tady poslal několik fotek, takový jako moje představy, jak by nová koupelna měla vypadat, jak mi celou koupelnu navrhnou, jaký zvolíme materiály, budeme se pouštět do celý nový koupelny, těším se na to, tak jsem zvědav. Mě zajímalo i na kolik opak vyšla ta rekonstrukce. Máme tady tak o měsíc později. A nebo je to i s tou rekonstrukcí za 6 milionů, to už by byl styl, kamaráde. A začali jsme malovat. Takhle to teďka v této fázi vypadá. Budou sem domalovat ještě zítra a zítra, tak už by to mělo být vlastně celý vymalovaný. Celý to bude bílo-šedý, něco jaké u nás v bytě, prakticky úplně stejně, i stejná šedá to je. Tady to je všechno zadělaný, maká se, tady taky a všechny místnosti prostě se teďka vymalujou, až teda na chodbu, protože už mi přišly i návrhy na koupelnu. Necháme tuhle chodbu vlastně nenamalovanou, protože... A jsou tam jako docela pěkný to? No to je, v jakém stavu to bylo? Tak ty stropní světla jsou tady jako docela pěkný, jako reálně. Nenamalovanou, protože potom tak mi teď... Se mi hrozně líbí takový minimalistický stropní světla, kdy prostě hop, žádný extrém, nic prostě. Já nevím, jak se tomu přesně říká, ale líbí se mi to. Teď přijde materiál vlastně na tuhle koupelnu. A to si myslím, že bude tak za další měsíc, tři týdny, něco takového. A vlastně celá tahle koupelna tak se bude předělávat. Já teďka jdu k počítači a ukážu vám všechny návrhy, které mi výčině udělali. Jsem z toho naprosto nadšený. A společně zvolíme koupelnu, jakou se nechám udělat. Já už jsem se přesunul tady k počítači a pojďme se podívat na vizualizace, který mi udělalo Tile Studio z Jičína, za což jim extrémně moc děkuju, protože celkově mi pomáhají s celou tohle svou rekonstrukcí a upřímně bez nich tak bych to vůbec nezvládl. To je ještě spolupráce k tomu, takže levnější rekonstrukce. Odkaz, když na jejich stránky, bude to mít v popisu videa, takže pokud řešíte Ty vole,
To je genius ten Vítek, to je genius. Úplně třeba jako já, tak se na ně běžte podívat. Budu s nima řešit úplně všechno od A do Z. Ať už kachličky, baterie, záchod, skřínky, úplně všechno. Jako první vizualizaci máme tuhle. Upřímně tohle není úplně můj styl, ale mě dohromady mám pocit 4. Na všechny se podíváme a vybereme si jednu, která bude ta nejlepší. Takhle nějak by to mělo vypadat, tohle je ta první, což... To je pěkný, ale nevím, jestli se mi líbí tady tyhle ty světla. Není moc můj styl. Jako určitě to by vypadat líp než teď, ale úplně se mi to nelíbí. Nelíbí se mi úplně ty kachličky nebo tyhle ty. Přijeme to úplně jako, no, není to můj styl prostě. Ale jako další, tak tady máme takovýhle mramor. Pozor, luxus. To už je dost hezčí. Mně se tohle mega líbí. Jenom přemýšlím, že už to je možná moc bílý a nevím upřímně, jestli by se to hodilo do starého bytu, kde vlastně, který jsem koupil s vysokýma stropama. Tyhle ty dveře, co tady mám, tak jak vidíte, jsou trošku jako uší, starší a ty vlastně budou stejný. S tím, že v chodbě tak mám černý kachličky na zemi. Máte takovýhle černý jako kachličky. A myslím si, že to úplně jako nebude s tím sedět. Ale jinak rozpoložení se mi líbí, to jsem vlastně takhle zadával, že nechci vanu, chci jenom sprcháč. Chtěl bych takhle jako velký sprcháč, 100%. Líbí se mi ty černý prvky, tak by to mohlo vlastně vypadat ze zhora, ale no, nevím. OK, hele. Ty vole, tak to se mi líbí možná ze všeho nejvíc, trává takový hrozně wellness feeling. To je prostě, jdeš do sprchy, ale vypadá to, jako bys šel do sauny. To se mi líbí ze všeho nejvíc, to je hodně pěkný. Tak tohle zatím pán nejlíp. Myslím si, že to bude ladit nejvíc. Černý prvky. To je mega dobrý, ty vole. I trošku dřeva, není to úplně černý, kdyby to bylo jako černý kachličky, tak ty bych upřímně já nechtěl. Ale taková... Proč Vítku, elaboruj. Padle šedá, jako rustikálně plechová, tak se mi docela líbí, to je moc fajn. Tady tohle světlo, to bych sem nedával, to bych... Jo, to tam furt nechávají pryč, stejný. A nechal bych, ať to světlo je třeba tady z toho zrcadla, plus teda nahoře jsou bodovky, ty tam asi normálně nechám. Ty stačí jenom opravit a dát tam prostě nový žárovky a budou svítit krásně. Ve finále jich tam je fakt jako dost. Tohle se mi moc líbí, dobře, hele, co tady máme dál? Jo, jasně. A další máme takovej... OK, to je taky pěkný, ale nejlepší asi ta třetí. Ne? Tyhle, který je takový mix, že už to není tak bílý, ale furt to je, nevím no. Upřímně nejvíc se mnou rezonovalo asi to tmavší. Myslím si, že to tmavší se tam úplně hodí jako nejvíc. Napište mi dolů do komentářů, jestli jsem podle vás vybral dobře. Já teda vybírám toto, takhle nějak podobně by to mělo vypadat. Uvidíme, jak se pak přiblížíme. Já jdu teďka... Ahoj Bigge, my máme byt v Olomouci za 3,6 milionů, 3 pokoje, 3 kuchyně. Nice. Nedíval jsem se dlouho na byty v Olomouci, takže nevím, jak je to dobrý. Odkomunikovat to, aby to všechno dorazilo. No a jsem sám zvědavý, jak to dopadne. Těším se na to. Máme tady druhý den večer, oficiálně, tak máme vymalováno. Teďka akorát, jak jsem tady byl, zavřít okno. Tři kuchyně, já jsem řekl tři kuchyně. Tři pokoje a kuchyně, kuchyně na tři pokoje. Ta tři kuchyně. Tři kuchyně by byl luxus. No, protože celý den se tady větralo, aby ta barva celkově uschla. Jak vidíte, už tady máme šedou. Stejný tady, krásná šedá. Wow. Ještě tak den to prej bude schnout. Potom tak budeme znovu uklízet. Jinak tady tak to teďka vypadá takhle. Odmontovali se tady i dveře. Pračka se sušičkou, tak se dali pryč. A kámo, koukejte na ten bordel. Tohle stop, to je nechutný. Já jsem se k tomu nemohl dostat, takže jsem rád, že se to takhle oddělalo. Aspoň se tady může uklidit. Kámo, nevím, kdo sem dal tyhle ty zelený kachličky. I tohle jsou hrozný, no, to jako, chápu, jestli se to dělalo někde třeba v roce 2010, kdy to jako bylo ještě jakž tak škůl, možná spíš v roce 2000, ale ty jsou fakt hrozný. To vlastně vím. Všeobecně mi přijde, že v moment, co kamkoliv dáš nějaký barevný kachličky, tak to skoro vždycky vypadá strašně. Až na nějaký výjimky. Malovalo. Kdyby tady nebyly zelený kachličky, to by vypadalo 100x líp, ale hele, je to uklidová místnost. Asi hold jako to přežiju, ale je to hrozný. Tady tak je taky šedá. Teďka vlastně tak už stačí jenom uklidit a už jenom udělat koupelnu. A nevím, jestli jsem vám to ukazoval, ale na balkóně tak už jsme udělali všechny bodce, hrotce proti holubům. Když se nějak protlačit a už mi holuby nechodí na balkon. Tak hele, tady, kam takhle vypadá můj balkon, jo? To jsem vám podle mě ještě neukazoval. Tady tak máme bodce, tady máme takovouhle krásnou síť, jo, bodce všude a už mi tady nechodí. Tady mám krásnou židli. To bude na výhoz, ale zatím je prostě venku, no. Upřímně, když jsem kupoval tenhle sem byt, tak v životě... Já mám s holubama vždycky super interakce, když jsem tam, vidím u sebe na balkóně, jak chillujou, tak vždycky hrajou takovou hru, jak moc se k ním zvládnu přiblížit, než odletěj. Tě jsem netušil, kolik si bude starostí. Je to docela náročný. Ježišmarja. Už se těším, až to bude hotový. No a pak vlastně ještě vyřešit ty detaily, že tady jako nefungují nějaký ty žárovky, ale věřte mi, to už je detail. Původně tak jsem chtěl kupovat ještě jeden byt, že bych koupil ještě nějaký 1KK mimo Hradec, ale když to vidím s tímhle s tím, kolik tady je práce, tak dám si asi lehce pauzu a budu rád, když nějak doděláme tohle a už to bude hotový, fakt, je to náročné. Ještě další věc, tak jsme zjistili, že vlastně tahle trouba je tak už špinavá a zažraná, že jako nejde pomalu umýt, zkoušeli jsme na to úplně všechno, takže nejspíš ji vyměníme a bude úplně nová, takže ještě potřebuji troubu, potřebuji tady nějak dát myčku a novou indukci, takže vlastně ještě kuchyň, no dobrý, ještě jsem úplně skončil, super. Večer, už jsme sárou celou unavený, takže jdeme se vrátit zpátky domů a jdeme spát. Přímě už ani nevím, po jak dlouhý době se vám tady hlásím, ale úspěšně, tak jsme započali rekonstrukci.
Co by mě asi jako dost deprimovalo, je ten výhled. Já vím, že hodně lidí jako výhled nemá jako prioritu, že to nějak neřešej, ale za mě to prostředí dělá hrozně moc, jako kdybych každý den vstal, podíval se z okna a viděl bych prostě tadyhle ty starý komunistický baráky, tak nevím, co by to se mnou dělalo. Jako a teďka třeba v bytě, ve kterým jsem, tak z něho taky nemám jako bůh ví jaký výhled, ale furt je to takový trochu prostornější tohle, nevím, moc bych to nefíloval, pro mě ten výhled dělá hrozně moc. Započali rekonstrukci, trvalo to poměrně dlouho, ale konečně je to tady. Jak vidíte, máme tady už všechen materiál, máme tady tyhle krásné obklady, topení, zrcadlo, no prostě všechno tady máme a pojďte se podívat, jak už to tady vypadá. No, Kuchyni teda koupel na mínu. Koupřeně s koupelnou moc nemá co společného. Maká se, za jakých 10 dní by to tady mělo být všechno hotový, tak jsem zvědavý. Vítejte po jahušení, nevím jak dlouhý době, ale konečně tak máme hotovou koupelnu. Pojďte se na to podívat, jak to vypadá. Za těmito dveřmi se nachází zcela nová koupelna. Hele, otevíral a je ty to... Ty magorel, kaj, to je mega pěkný. Ty kráso. No hele, řekněte sami. Počkej, kde je ta vana? Nebyla tam předtím ta vana nebo něco? Hádám, že jestli byla dost malá, tak ji dali pryč, aby ušetřili prostor prostě. A nebo... jsem něco myslel. Kráso! No hele, řekněte sami, jak to potom vás vypadá. Podle mě 100% lepší než ta předtím. Tady tak máme krásné skřínky, tady máme radiátor, výborně, všechno je takhle do černa. Je tady tohleto zrcadlo, které je dělané na míru, takže má ledky i tady vzadu, ale i tady krásně takhle vepředu. Jo, počkej, ne. Tady, jo, no. Krásně osvícený jsem. Jsou nejlepší zrcadla, bych řekl, že ti to... Takhle, když to jde z toho zrcadla, to světlo, tak bych řekl, že na tom vypadáš pak 10x líp, než na zrcadle, kde to jde ze zhora. Nevím, jak to popsat, ale vždycky jsem se cítil neuvěřitelně sexy. Ne, tady za mnou, tak je sprcha. Krásná sprcha. Má stejný efekt světla na streamu? Kolik bodů z 10? Vše, co do života potřebujete, takže už tady není žádná vana. Je tady o dost víc místa, záchod a dokonce i nový boiler. Říkal, že chce jen sprchat, že nechce žádnou vanu. Jo, ok, to by dávalo smysl. Kdyby zhasnul, tak to bude lepší. Ha? Jako takhle, če? Takhle? Pojedem? Zbytek streamu? Ok, jak ta vana předtím byla taková. No, no co zbytek bytu? Já jsem se tak těšil, že tam bude final výsledek, ale tak asi to rozdělí na dva party, hádám. Ale mega jsem se těšil na zbytek toho bytu, tyjo. Kryš. Ještě jednou moc krát děkuju, Tal Studio Výčině, podcast na jejich stránky máte v popisu, bez nich, tak by tohle rozhodně nebylo. OK, takže zbytek asi nebude. No, ale pěkný, jsem zvědavej na ten výsledek a gratuluji Vítkovi tady k tomuhle, to je actually insane krok. Hodně hustý.